Cinema. Pani Teleko. S láskou. Vám blahopřejeme. K narozeninám. Přejeme. Pevné zdraví. Štěstí. Lásku. Úspěšné dny. Talentované sportovce. A aby vaše nadšení nevyprchalo. Jsme hrdí, že máme možnost trénovat pod vaším vedením. Děkujeme za tvrdou práci, kterou do nás vkládáte, že v nás věříte, za trpělivost, kterou s námi máte, za cenné rady, za čas, který nám věnujete. Právě vám vděčíme za vaše sportovní vítězství a životní úspěchy. Máme štěstí, protože máme nejlepší trenérku, která je nám inspirací. Učíte nás disciplíně, síle, vytrvalosti a my si toho moc vážíme. Děkujeme za